Ale dobře, na tom tabletu chceš odpočet, nebo jakoby start a bude ti to počítat? Jestli umíš odpočet, tak je odpočet. Tak já odpočet, jo. Odpočet. Když tak bych vás poprosil, abyste se posadili na svá místa. Jestli někdo ještě venku, tak počkáme chviličku a pokračovali bychom. Tak jo, děkuji. Druhý Petr v pořadí nám představí principy funkcionálně reaktivního programování, takže možná trošku víc pro vás vývojáře. To téma je dostatečně obecný, ty principy se dají uplatnit jak při vývoji na Androidu, tak na iOS a dokonce i v Microsoftských technologiích. Petr teda bude ukazovat kód z iOS, ale nemusíte se bát, ty principy vám pomůžou i při tom Androidu. Já předám slovo a... Tak jo, dobrý den, já jsem Petr Šíma, dělám jako iOS vývojář v EKI a budu vám povídat teda o funkcionálně reaktivním programování. Na rozdíl od ostatních dvou dnešních speakerů, tak v mých apkách nejsou žádné složité matematické algoritmy, myslím, že se slovem matice se tady dneska ani nesetkáme. Mně tak nějak stačí, když ty apky se dobře píšou, moc necrashujou a ještě třeba je to zábava a pohodlné je psát. Takže sice jsem v minulosti měl problém, že některé apky mi crashovaly a tak jsem se zajímal o to, co s tím udělat. Vygooglil jsem, že teda odpověď je funkcionálně reaktivní programování, tak se vás dneska pokusím o tom přesvědčit. Účelem tady ty přednášky by mělo být hlavně představit ty principy tak, aby jsme na to mohli případně někdy navázat. Takže co je to funkcionálně reaktivní programování? Když se podíváte na ten název, tak ze 3 slov jsou tam 2 docela dobrý buzzwordy. Funkcionální programování určitě teďko hodně jede a slyšíte to ze všech stran, že je to něco lepšího, bezpečnějšího, snazšího na tvorbu kódu než klasický imperativní programování. Taky je to reaktivní. Vy slyšíte určitě ze všech stran, že vaše aplikace musí být reaktivní, a to nejenom ve smyslu, že musí být reaktivně napsané, ale že musí reagovat velmi rychle na jakoukoliv změnu, jak už prostředí, to znamená mít reaktivní UI, být schopni pracovat na jakékoliv obrazovce, což s dnešním talkem tolik nesouvisí, a také reagovat na změny případných modelových dat, tak aby aplikace byla vždycky up to date. Já se vás dneska teda pokusím přesvědčit o tom, že tady jsem napsal, že chcete začít dneska programovat reaktivně, tak dneska večer je ještě afterparty,
zítra ráno budete zkoušet TensorFlow, tak jestli máte čas zítra odpoledne, tak myslím, že je dobrý čas začít. My v EKI už děláme reaktivně zhruba rok a půl. Já jsem dneska, když jsem si připravoval talk, tak jsem hledal v Gitu svůj první commit, kde byl nějaký reaktivní kód. Bylo to ještě v Objective-C a je to opravdu dávno a myslím, že od té doby jsme se hodně posunuli. Používáme to jak na iOSu, tak i na Androidu. A určitě dneska to není naposled, co tady od nás na MDev Talkcích uslyšíte o něčem reaktivním. Takže účelem dnešní přednášky by mělo být opravdu projít ty základy. Kdyby něco nebylo jasné, klidně mě zastavte, sice můžete psát dotazy na Slido, ale určitě radši uslyším buď hned teď, nebo potom na pivu. Já na to musím jít trošku od lesa, aby jsme vůbec viděli, co toto funkcionálně reaktivní programování je. Takže já začnu od programování imperativního, což je asi většina kódu, který jste v životě napsali. A budeme se teda rovnou podívat do kódu. Doufám, že je to dobře vidět. Já mám nějaký pole stringu, mdev a talk. A imperativně tedy vytvořím si nové pole, kterému říkám uppercase strings, long uppercase strings. A v nějakém for cyklu procházím ty data. Ta data musí splnit nějakou podmínku. A potom tohle je důležité, já ta data beru a někam je dávám, někam je strkám. Proto strkám je do toho pole long uppercase strings 1. Proto já tomu říkám, že imperativní programování je push-based, to znamená beru nějaká data, někam je dávám. Určitě ty typické prvky imperativního programování znáte, každý někdy napsal for cyklus a každý měl nějakou mutable proměnou, do které zapisoval postupem času různé hodnoty. Co je to funkcionální programování? Je to trošku opačný přístup, kdy vy se snažíte z těch základních dat dostávat jiná data nějakými transformacemi. Určitě jste se někde s těmi transformacemi setkali. Neříkám, že každý musí programovat funkcionálně, ale slova jako map, reduce, filter nebo flatmap jste možná slyšeli. Jak je funkcionální programování definované? Když máte takzvanou pure function, to znamená funkci, která dodržuje všechny podmínky funkcionálního programování, a zavoláte ji několikrát v různém čase se stejnými argumenty, tak výsledek musí být vždycky stejný. No, takhle to zní obecně, ale ukazuje se, že je to poměrně silný koncept. Umožňuje vám psát deklarativnější kód, odstranit side efekty, to znamená nějaké mutable proměny, které se vám můžou změnit z různých programů. A jak píšu tady changing state, to znamená, nemusíte se tolik starat o změnu aplikačního stavu. Takhle vypadá nějaký funkcionální kód. Místo toho, abych dělal for cyklus, tak tady mám tu jakoby if podmínku, mám ve filtru, to znamená z pole strings filtruju všechny, které nesplňují moji podmínku, že jsou delší než 1. A potom každý z těch stringů, který projde touto podmínkou, tak mapuju na jeho uppercase verzi. A výsledkem je tedy opět devtalk, stejně jako to bylo tady nahoře. Funkcionální programování je teda hodně silný koncept, ale vidíte, že pořád tam nepracuje s nějakým konceptem času. To znamená, asi to nemůže být reaktivní, aby to v čase reagovalo na nějaké změny, když se bavíme jenom o práci s hodnotami. Takže na to navazuje funkcionálně reaktivní programování tím, že se snaží spojit tady ty building blocks of functional programming, to znamená ty základní kameny, jako jsou map, reduce, filter, se snaží použít na něco, co se může vyvíjet v čase. Stále je zachováno ta podmínka, že když zavoláte nějakou funkci se stejnými argumenty, musí vrátit stejný výsledek. Ale používá se tam takový trošku hack. Vy si představíte, že každá ta funkce má implicitní parametr a tím parametrem je čas. A to znamená, že z funkce, která vždycky musela na stejné argumenty vrátit stejný výsledek, se teď stává stream dat, který může v čase nabývat různých hodnot.
rovnou se podíváme do kódu. Já si půjčím tady ten example s tím filter a map a pokusím se ho teda nějak rozšířit rovnou už v aplikaci. Používám tady framework Reactive Cocoa, což je iOS specific věc, existují multiplatformní další frameworky, Android, tam se používá RX Java a na iOS kromě Reactive Cocoa existuje ještě RX Swift, ale k tomu se dostanu dál. Takže na té syntaxi by tady nemělo moc záležet a spíše pozorujte, jak to funguje. Mám tady opět nějaké to moje pole stringu, mdef a talk, ale teď si z něj udělám takzvaný signál. Signál je stream hodnot v čase, to znamená, na tom signálu mi přijde nejdřív m, potom def a potom talk. Co se stane, když výsledek tohoto signálu proženu přes stejné dvě podmínky, filter a map, jako jsme měli tam, a výsledek přiřadím do labelu. Doufejme, že se to bude buildit rychle. Tak, v tom labelu mám napsáno talk. Jak to, že tam není def talk, když podmínkou prošli oba, protože oni šli po sobě v čase. A v tom labelu jakoby chvilku bylo def a hned potom přišla hodnota talk a to je tedy aktuální hodnota toho mého signálu. Uděláme si trošku tady cvikl z funkcionálního programování, ale uvidíte, že někdy se to chová trošku jinak, nebo je potřeba uvědomit si, že tady nemluvíme o polích, ale o streamech v čase. Funkce reduce funguje tak, že vám všechny stringy, které tam přijdou z řetězí pomocí tady funkce plus. Takže mně přišlo m, aktuální hodnotou bylo m, potom mi přišlo def, mdef a potom mi přišlo talk a v labelu tedy vidím mdef talk. Aby to bylo trošku zajímavější, tak si zkusíme změnit zdroj těch dat. Už to nebude jedno pole, které já tam hned po sobě ty 3 hodnoty naházím, ale bude to text field. Takže když já teď budu psát, myslíte, že se něco stane? Nic se neděje, protože ten reduce čeká, až ten můj signál skončí. Ale já jsem ještě neřekl, že jsem dopsal. Já ještě pořád píšu, takže ty hodnoty se mi tam interně řetězí, ale nic se nikam nevypisuje. Tak zkusme to jinak. Místo reduce použiju scan. Jestliže některé z těch funkcí neznáte, tak to určitě není problém. Není to úplně předmětem tohohle talku, protože to jsou funkce z funkcionálního programování, ale tohle je pouze ta reaktivní nadstavba. Scan dělá něco podobného jako reduce, ale pracuje rovnou s těmi hodnotami, co tam chodí, takže já napíšu A, napíšu B a on tam přiřadí další A, B, jak to řetězím tím pluskem, A, B, C a přišlo mi tam A, B, C a tak dále. Ještě v rychlosti ukážu ten původní příklad, co jsme měli tady z daty, která budu zadávat do toho text fieldu, aby jsme to věděli. Je tam M. Jo, to je jenom hodnota delší než 2 projde přes ten filtr, takže M, def, talk, umažu. Aktuální hodnota se mi sama zapisuje do labelu a celé jsme to napsali na několik řádků. Podíváme se ještě na nějaký praktičtější příklad. Kdo z vás psal někdy nějaký search v aplikaci, který měl fungovat online, to znamená, jakmile napíšu písmenko, nečekám, až někdo zmáčkne tlačítko search, ale rovnou vyhledává, tak určitě by měl tohle ocenit, protože víte, že to není úplně jednoduchá logika. Já vám nejdřív ukážu tu funkci search, kterou jsem tady narychlo sepsal a ona nic moc nevyhledává, ale spí 2 vteřiny a potom pošle uppercase verzi
toho, co bylo vstupem. Takže, když mi přijde nový string na signálu strings, tak já pro každý nový string chci odpálit nový search request. Použiju funkci flatmap, která tedy udělá přesně to, co jsem řekl, pro každou hodnotu spouští nový signál. Ten search request je implementovaný taky jako signál. Co je tady na konci observe on UI scheduler, není příliš důležité, ale je to kvůli tomu, abych se pro jistotu, kdybych během toho výpočtu, během toho searche se dostal na jiné vlákno, tak aby ten výsledek se přiřazuju do labelu byl z hlavního vlákna a nerozbil jsem si tady tím stav aplikace. Píšu A, čeká se 2 vteřiny a dostanu velké A. Když tam bude ABC, čekám a mám tam ABC. Co kdybych pořád psal, já jsem říkal, že na každé písmeno já odpálím ten můj request, ale ono se nic neděje. A proč? No, protože já přece nechci vyhledávat nějakou hodnotu, která už není aktuální. Když teď zastavím, tak po těch 2 vteřinách se mi ten search request provede. To je způsobeno tady strategií latest, kterou dávám tomu flatmapu. A v podstatě to říká, když mi přišla nová hodnota, tak zruš ten starý request a udělej nový. Už si možná dovedete představit, že byste měli v klasickém objektovém programování nějakou property, do které byste přiřazovali ten starý request, abyste ho potom mohli zrušit. Už je to nějaký vnitřní stav, který je mutable a musíte se o něj starat. Tady jsem v podstatě díky jednomu slovu latest tuhletu logiku dostal. Těch strategií je víc a nevím, jestli se dál k tomu dostaneme, ale můžete si představit třeba merge, který by vám odpálil všechny ty requesty teda najednou a pak by ty výsledky mergeoval tak, jak přijdou. To znamená, mohlo by se stát, že mi dřív doběhne request na pozdější query a tady bych tam neměl aktuální data a podobně. To už jsou detaily. Teď ale bych to chtěl rozšířit ještě o nějaký koncept chyby, protože vám samozřejmě ten request může selhat a vy chcete nějakým způsobem tady to selhání taky propagovat do té UI vrstvy. Já si přepíšu tu funkci, která tady vracela no error. Signál typu string no error. To znamená, buď mi přišel výsledek, byl to string, a nebo mi přišla žádná chyba. To znamená, říkám, tady na tom signálu nikdy nemůže nastat chyba. Já to zkusím rozšířit tak, že mi na tom signálu může přijít nějaká moje search error, což je chyba, kterou jsem si tam nadeklaroval. Ta chyba může buď nabývat stavu query empty, to znamená, zadali jste prázdný string, nemá smysl provádět search, anebo to může být nějaká chyba, která pouze zabaluje tu underlying network chybu, která nastala v průběhu toho requestu. Tak, jak je to implementované, zase je to jednoduché, spím 2 vteřiny a pak se nějak náhodně rozhodnu, jestli nastala ta connection error, nebo ne. Tady je zajímavý spíš ten klientský kód. Já zkusím to použít tady s tím kódem, co jsem měl. Teď se mi změnila ta search funkce. Zkusím tam nechat tohle a kompilátoru se něco nelíbí. On nedává úplně useful hlášky, ale já vím, v čem je problém. Já se snažím do labelu přiřadit signál, na kterém může nastat chyba. Co label ví o tom, že nastala chyba a jak ji má zobrazit. Takže já musím tu chybu nějak zpracovat. Pomocí flatmap error řeknu, dobře, přišla mi chyba, ta mohla nastat kdykoliv v provádění toho signálu, v jakémkoliv kroku mohla nastat chyba a mně přijde tady do toho flatmap error
A já v tuhle chvíli se rozhoduju, že jestliže jsem v tom chybovém stavu, tak se chci vrátit zpátky do stavu, který má hodnotu. A ta hodnota je no results, v případě, že byla prázdná query. A ta hodnota je pouze výpis té underlying chyby, v případě, že nastala nějaká ta networking chyba. Já to pustím, protože už jste viděli, že v implementaci té funkce search mám nějaký random, tak budeme doufat, že se rychle objeví nějaký smysluplný výsledek. Teď mi chyba nenastala. Teď ano. Jo, takže zase já jsem byl schopný ošetřit chybu poměrně elegantně na několika řádcích. A určitě si dovedete představit situaci, kdy teda píšete tu aplikaci, říká se, no musí se spěchat s features, tak dělej features a chyby se ošetří nakonec. A to určitě není špatný přístup, ale musí vám ty chyby někam chodit, někam do té UI vrstvy. Ne, abyste potom na konci zjistili, že v modelové vrstvě odchytáváte nějakou chybu a nevíte, co s ní. No, tady já si krásně nadeklaruju, že ta chyba může nastat a že se má na konci toho signálu zpracovat. Teď už jenom na rozšíření, jaké se s tím dají dělat věci. Já jsem si tady ten celý example s tím searchem trošku půjčil z GitHubu právě toho frameworku Reactive Cocoa. A určitě je to nejlepší způsob, jak na to ty lidi přesvědčit. Protože tak tohle by mohl být dobrý příklad. Co jsem tam teď přidal za logiku? Za prvý, když mi nastane network chyba, tak to ještě nemusí být tak hrozný, tak třeba jsem zrovna byl v tunelu. Tak to zkusím znovu. A teď si zkuste představit, jak byste psali nějakou retry logiku na requestech, pokud by to nepodporoval přímo ten váš networking framework. Tak já v jakékoliv chvíli tady té mojí logiky můžu říct tady search request, retry dvakrát. A hotovo. Když nastala chyba, zkusí se to ještě jednou, ještě po druhý. Samo to interně implementuje nějaký ten exponential backoff algoritmus. A já jsem na jednom řádku přidal strašně moc logiky. Co dělá throttle? No já budu mít uživatele, který píše takhle. A já teď nechci mít 100 requestů odpálených někam na server. Takže respektive já jsem říkal, že pomocí Flatpak Latest by se mi vždycky ten starý request zrušil, ale přesto bych jich 100 odpálil, i když by každý z nich žil jenom zlomek vteřiny. Takže pomocí throttle já tady říkám, neudělej více než jeden request za půl vteřiny. Což si teda opravdu nedovedu představit, jak bych tohle implementoval, ale neměl jsem potřebu, protože se to dá napsat na jeden řádek. Tak, poslední, co tady přidávám, je, že ve chvíli, kdy nějaký search request začne, tak začnu animovat nějaký activity indikátor a ve chvíli, kdy skončí jakýmkoliv způsobem, to znamená buď completed s výsledkem, anebo chybou, tak zase ten activity indikátor schovám. Já pustím nějaký ten finální výsledek. To zakomentuju. Takže teď mám vyhledávání, mi to našlo hodnotu. Vidíte, že ty chyby už nenastávají tak často, když tam mám ten retry. Já vám nebudu ukazovat, co to píše do logu, ale v podstatě ten search třeba jednou failne a udělá se retry a potom projde. Activity indikátor tam byl, teď nastala chyba, výborně. To je všechno tady k tomu demo. Ale pojďme si trošku teda rozebrat, co jsme tam viděli. Tak úplně není jednoduchý to kreslit. Zejména si všimnete, že jsem tady úplně vynechal v obrázku ty chyby, protože opravdu nevím, jak bych tam nakreslil nějaký error stav. Ale jak to tady šlo po sobě. Já jsem měl nějaký vstup z toho text fieldu, tam jsem aplikoval ten throttle, který mi jenom zaručil, že mi neproleze tady přes krabičku throttle více než 2 hodnoty během půl vteřiny.
Pak jsem flatmap latest. Na každou hodnotu, která přijde, spust request. Nejdřív mi přišlo Ačko, spustil jsem search request. Pak mi přišlo Bčko, já jsem zabil Ačkovej search request a jedu touhle větví. Teď řekněme, že mi přišla chyba. Já jsem přemýšlel, jak ten retry nakreslit, jestli mám udělat šipku až na začátek. Ale nakonec jsem to nakreslil jenom takhle, protože, jak uvidíte, jediné, co se stane, je, že tady v tu chvíli, když přišla chyba, tak se řekne jenom spust ten request znovu z tohoto místa. A ten framework už vám sám zaručí, že se to provede opravdu od začátku, tak jak jste si to nadefinovali. Na konci je ten observe form, který je teda jen kvůli multithreadingu, aby se dostal na hlavní vlákno. Tak ten kód je určitě composable, reusable. To je možná vidět i z toho obrázku, protože když mám tady nějakou krabičku throttle, tak ji určitě můžu hodit do jiného kódu, což bude taky takováhle sekvence operací a ten throttle mi tam zafunguje. Stejně tak s těmi dalšími operacemi. Unidirectional data flow, taky vidíte, že všechny ty šipky vedou jedním směrem. A jestli jste někdy měli aplikaci, ve které se vám rozbíjel vnitřní stav, tak je dost možné, že je to proto, že každý komunikoval s každým a vy jste ztratili přehled o tom, kde je jaká hodnota. Když máte tu data flow takhle jednoduchou, tak je to určitě jednodušší. No a funkcionálně reaktivní kód, o tom se snadno uvažuje, co bude dělat. Tak co si pod tím představit? Nejenom, že ta syntaxe je jednoduchá, že jste viděli, že jedním slovem většinou dám strašně moc logiky a že ten kód je velmi jako lehký i pro oko, když si na to trošku zvykne. Ale také, když já mám teda tu aplikaci postavenou jako nějakou sekvenci operací a z jedné strany je tam nějaký input a z druhé strany je nějaký output a vevnitř je něco, čemu tak nějak trošku rozumím, každé té operaci nějak rozumím, protože jsem se to třeba učil v prvouce, tak pak je snadno předpokládat, co tady bude tím výsledkem. Teď trošku k tomu error handlingu. Railway Oriented Programming je další věc, která se často vyskytuje ve funkcionálním programování. A znamená to, že vy si můžete tu vaši logiku, ať je jakkoliv komplexní, představit jako dvě koleje. Dokud jsem na zelené koleji, tak všechno běží dobře a jdu akci po akci, to znamená throttle, flatmap, search a tak dále, jak jsem to tam měl v tom demo. Ale jakmile mi kdekoliv v tomhle procesu nastala chyba, tak já se dostávám na červenou kolej, ze které se ta chyba propaguje až na konec. To znamená, až ten konzument tady těch výsledků obdrží tu chybu okamžitě a ty mezikroky se neprovedou. Tady možná si všimnete, že v tom demo tohle nebyla úplně pravda, že se tady z té červené koleje už nemůžu dostat zpátky, protože já jsem někde u konce měl ten flatmap error, kterým jsem se vrátil z té červené koleje zpátky do stavu s hodnotou. To znamená, místo abych vypsal empty query error, tak jsem vypsal no results. Určitě je to zase nějaký přístup, který vám velmi zjednoduší práci a kód. Tak já bych chtěl trošku říct něco o dry principlu. Určitě ho nechci kritizovat, do not repeat yourself principle, ale spíš bych řekl, že když ten váš kód, ten funkcionálně reaktivní kód se skládá z malých elementárních operací, které jsou velmi jednoduchý, to znamená, je to nějaký filtr s jednoduchou podmínkou, nebo je to map, potom reduce, tak když bych chtěl tohle vytáhnout do nějaké společné metody, aby to šlo volat tedy z více míst, tak bych tu metodu asi pojmenoval filter, then map, then reduce a asi bych proto ani nenašel nějaký smysluplný název. Takže proto vám tady na tom slajdu říkám, nebuďte moc suchý a občas ten kód klidně zduplikujte. Další důvod, co to má, že když já si někam hodím breakpoint, řekněme, že někam tady do toho
kterýho z těch bloků. Nevím teď, jak je to na Androidu s debuggerem, dlouho jsem na Androidu nepracoval, ale když já se tady podívám na ten call stack, jestli je to trošku vidět, tak to nejsou pro mě úplně useful věci. Ten call stack je strašně zaspamovaný tím, jak ten velký framework v pozadí pracuje za mě a jenom málo z toho je můj kód a mně se to úplně dobře nedebuguje, abych zjistil, která data mi přišla odkud. Takže možná je rozumné opravdu, když dělám kontroler pro nějakou screenu, tak tam tu logiku kompletně mít a ten breakpoint si moc dát opravdu do toho místa, kde vím, s jakými daty pracuju a že mi nepřišly do jedné společné metody z různých míst aplikace. Tak, když teda jsme se domluvili na zítra odpoledne, že budete začínat reaktivně programovat, tak jestli jste androidáci, tak určitě začněte s RX Java. Nevím, jestli jsou nějaké další frameworky na to, ale RX Java je určitě nejznámější. Na iOSu taky funguje RX Swift, poměrně nově. Od vydání Swiftu se na tom začalo pracovat, dříve v Objective-C to nebylo, ale celá dnešní přednáška, jak jsem říkal, je ve frameworku Reactive Cocoa a ten důvod je, že my v Eki už to používáme rok a půl a nemáme důvod v tuhle chvíli na cokoliv jiného přecházet. Dokonce na blogu Ashe Furova, což je docela významná postava iOS community, je článek, jestli používat RX Swift nebo Reactive Cocoa. A on vám to tak zjednodušil, že vám tam dal tady to Go tlačítko, který vám vylosuje reaktivní framework, se kterým máte začít. Jo, píše tam o tom, jak v podstatě na těch technických detailech nezáleží, ale že funkcionálně reaktivní programování je nějaký velký koncept, do kterého byste se měli pustit a je jedno, s jakou technologií na tom začnete. Takže Go. Já jsem si vylosoval ReactKit. Vůbec nevím, co to je, nikdy jsem to neviděl, ale tak je to reaktivní, tak to asi bude docela použitelný. Zkoušet to nebudu, zůstanu Reactive Cocoa. Tak Windowsy se mi původně na slide ani nevešly, ale vzhledem k tomu, že Microsofti tady tu technologii vlastně vymysleli, tak si zaslouží nějaký kredit. Vidíte, že i z korporátu může vypadnout něco použitelného ve formě těch RX extensions, z čeho se potom stalo RX.NET a vlastně Windows Phone proto má na C# nativní podporu. Tak, teď bych trošku chtěl přepnout. My jsme teda se tady naučili strašně silnou věc, jak úplně jinak psát apky. A vy teď, když budete chtít začít, tak jak to teda používat? Budu používat model View Controller, na který jsem zvyklý, nebo něco jiného. Vidíte, že ta aplikace, tohle je zlomek aplikační logiky, to je velmi jednoduché, ale když se zaměříme na tenhle případ, tak tady začínám někde od UI, z toho spouštím nějakou business logiku, nějaký search na API, vracím se zpátky do UI a přisazuju to do labelu, tak to asi není ideální architektura. Tak jaký máme možnosti? Klasický model View Controller, určitě každý viděl, já nevím, jestli 100% souhlasím s tím, jak jsou nakreslený ty šipky. Já bych řekl, že na iOSu je ten takzvaný Massive View Controller, to znamená jeden file, ve kterém máte 1000 řádků a dělá to opravdu všechno, že i ten model zřejmě komunikuje s kontrolerem a ten se pak propisuje do View. Na tom tolik nezáleží, model View Controller určitě znáte. Pak je MVPčko, který tohle trošku zlepšuje. Já teda musím říct, že s MVPčkem jsem se v praxi v kódu nesetkal, i když jsem si nechal od Androidáků z Eki trošku vysvětlit, o čem to je. Takže určitě, jestli někdo se cítí, že by to chtěl popsat za mě, můžu se tak, kdo tady použil někdy modelový prezenter. Cítíte se na to vysvětlit, co to je? Tak jak já to chápu, tak prosím vás, ne, že by zmizel View Controller z tohohle schématu, ale udělat něco, co se bude jmenovat Model View Presenter Controller, to už si nikdo nezapamatuje a ani by se to na slide nevešlo, takže ten kontroler je schovaný do té view vrstvy.
Je v podstatě jedno, jestli pracujete s výučkama nebo s kontrolerama, které to dále delegují na výučka. Je to zjednodušení pro ten zápis. No co se tady stalo? Nějakou tu business logiku jsem vytáhl tady do toho prezenteru a ten prezenter v podstatě předpřipravuje data pro to view, to znamená stringy do labelu, obrázky do image view a tak. A co je tady důležité si všimnout, je tu teda šipka 1:1, to znamená, jeden prezenter pracuje s jedním konkrétním view a mezi sebou komunikují. Jak se to snaží vylepšit ten model view model, na který vás tady budu přemlouvat, abyste ho používali. Tak jediná změna je tady v té šipce. Ta vede pouze dolů, to znamená view může propisovat nějaké hodnoty do view modelu, ale view model je pouze zpracuje, zveřejní a to view si je může observovat. Vede to také samozřejmě na to, že view model vůbec neví, s jakým view se pracuje, pouze zveřejňuje nějaké hodnoty a vy můžete mít tady hvězdička, tedy kolik chcete view vrstev nad jedním view modelem, pokud je dobře napsan. Nechci říct, že to v praxi po každý tak jde, ale jestliže budete mít dvě aplikace a budou mít pouze jiné barvy, ale někde bude jinak posunuté tlačítko, tak určitě nebudete psát dvakrát view modely. Tak, podíváme se na demo toho model view modelu. Teď mám něco už opravdu jenom jednoduchého. Bude to nějaká, já s tím počkám. Bude to nějaká profile screena, kde budu mít zobrazené jméno v labelu a obrázek v image view. Takže co potřebuju? Nějaký model, ten je velmi jednoduchý, ale s API mi nechodí jméno, ale chodí mi first name a last name. A chodí mi URL obrázku samozřejmě, ne rovnou data. Tak můj profile view model vypadá tak, že zveřejňuje dvě property. Jméno a obrázek. Na začátku mám hodnotu prázdný string a žádný obrázek. Když dostanu toho uživatele, finitu, tak tady prosím vás, já přiřazuju toho uživatele do svého property model, kterou tady mám. A nevšímejte si úplně toho, že je to constant property, zatímco tohle byly mutable property, brzo se k tomu dostanu. Co je důležité, já můžu říct, já mám nějaký model, do toho jsem si tady nastavil nějakou hodnotu a pro každou hodnotu, která mi přijde toho modelu, tak já ji chci namapovat na zřetězení first name mezera last name a přiřadit do name. A v tuhle chvíli, ať už budu mít jakýkoliv model, tak já jsem zveřejnil jeden string, který se jmenuje name. View vrstva si ho může observovat a bude tam zřetězení těchto dvou first name, last name hodnot. S tím obrázkem je to trošku komplikovanější, protože ho musím asynchronně dotáhnout z internetu, ale to není problém, jsme reaktivní, takže čas nám nedělá problém. A já tedy pro tu hodnotu modelu odpálím request, který tady používám na to SD Web Image Cache, která mi z té URL dotáhne obrázek. Tohle je tedy syntaxe, jak já se dostanu z nereaktivního světa do reaktivního. Já řeknu, že vytvářím signál, nevšimejte si slova producer, je to signál zatím, dál si ukážeme, jaký je v nich rozdíl. A tady v nějakém tom completion bloku, což není úplně čitelný kód, ale je to proto, že je ukecaný kód té SD Web Image Cache. Když se kouknete, co z toho je reaktivní kód, tak je to pár slov. Tady mi přišel výsledek obrázek a já říkám, posílám obrázek do syncu, což je něco jakási pipa, kde vy z jedné strany cpete teda ty hodnoty, ty obrázky, co jste natahali z netu, a z druhé strany ta view vrstva je může observovat a může s nimi dále pracovat, to znamená přiřadit do nějakého image view. Já jsem neměl úplně dobrý příklad pro tady tu apku, ale vy se určitě už všichni těšíte na poslední dnešní přednášku, kde jsem si dovolil použít tady obrázek a jméno Petra Hamerníka, který už brzo bude povídat.
Já bych to teď chtěl, já vám ukážu tam Profile View Controller a v tuhle chvíli byste měli začít být spokojení, protože vy víte, že udělat jednu screenu je docela hodně práce, a nejenom s layout kódem, který jsem teda tady schoval, ale potom ta samotná logika možná ve vaší aplikaci má víc než 2 řádky. Já jsem právě přiřadil image natažený z netu do image view a nějaký zpracovaný text do labelu na 2 řádcích. A vidíte, že jsme se od nějakého massive view controlleru dostali do poměrně manažovatelného kódu, kde ta view logika je opravdu jednoduchá. Co je na tomhle dobrý? Představte si, že byste teď přidali případ, kdy vy nemůžete tu screenu nainitovat s tím userem, ale dostanete třeba jenom odkaz do Firebase a vy si toho usera musíte asynchronně natáhnout. A předtím tam ta screena bude v nějakém prázdném stavu a potom se tam ty hodnoty objeví. Tak, potřebuji šáhnout do view controlleru? Asi ne. Mně bude stačit změnit ten view model a ve chvíli, kdy tam teda ty hodnoty dorazí konečně natažen z té Firebase, tak view controller přece sám díky těm 2 řádkům zareaguje. Tak, já nebudu ten kód připisovat, ale zakomentuju. Ale uvidíte, že ten nový view model je velmi podobný. Jediné, co jsem přidal, je, že jsem přidal init with Firebase místo init with user. Dostanu Firebase, na té lokaci je někde na serveru uložený user. Někdy si ho stáhnu pomocí requestu do toho Firebase a ve chvíli, kdy mi ta data dorazí, tak je chci dorazit. Musel jsem udělat tuhle změnu a teď se dostáváme ke constant a mutable property. Já jsem tady mluvil celou dobu o signálech, které se mění v čase, ale vy samozřejmě můžete mít i konstantu. A jediný důvod, proč jsem tady v tom předtím kódu použil constant property a ne klasickou Swiftovou let konstantu, ale tady ten silnější objekt z frameworku Reactive Cocoa je, abych se k tomu kódu mohl chovat stejně, jako kdyby byl mutable. To znamená, tady ta logika, kterou mám v metodě setup_bindings, mi zůstává pořád stejná, ať je ten modelový objekt konstanta, která je vždycky na začátku ready a dostanu z ní jenom 1 hodnotu, anebo ať je to klidně věc, která se mění v čase a já jsem schopný reaktivně pokračovat v té logice. Takže co tady dělám? Mám napsal jsem si reaktivní wrapper na Firebase, aby se mi s tím lépe pracovalo. Já vám ho můžu v rychlosti ukázat. Jediné, co dělám, observuju teda nějakou hodnotu ve Firebase, ve chvíli, kdy mi přišla, posílám ji dál na signálu. Dál se dostanu k tomu, co dělá Disposable. Kód teda zůstává v podstatě stejný. Já čekám, až mi z Firebase přišel ten model a v tu chvíli, kdy on přijde, tak mi všechno pracuje dál, jak jsme byli zvyklí. Samozřejmě nemám naklikanou někde Firebase, kde bych měl nějaký smysl data s fotkou Petra Hamerníka, takže to nebudu ani pouštět. Další věc, co bych chtěl jenom v rychlosti zmínit, je, že jak vedla ta šipka do toho view modelu jenom jednosměrně, tak to znamená, že když já chci nějakým způsobem udělat nějaký update, to znamená, řekněme, že ta profile screen se dá editovat a on mi teď napsal své nové jméno, tak já zavolám na view modelu teda metodu update name, ale všimněte si, že ona vrací void, že nevrací žádnou hodnotu, a to proto, že mě stačí říct, zapsal jsem nová data, view model už si je zpracuje a zveřejní mi nový výsledek, nový aktuální stav. Tak, v tuhle chvíli víte v podstatě všechno, co potřebujete vědět, abyste začali. A já teď ještě ve zbytku času chci projít nějaké aspekty toho funkcionálně reaktivního programování, se kterými se určitě setkáte. Jeden z nich je takzvané horké a studené signály. Hot znamená v podstatě eager
a cold znamená lazy. To znamená, na jednom signálu vám chodí hodnoty rovnou a na tom lazy signálu vám chodí, až když to někoho zajímá. To znamená, až když ta view vrstva se jakoby registrovala jako ten observer. Tak se na to podíváme jenom k terminologii tady v těch RX frameworkcích, to znamená RX Swift, RX Java, se to obojí jmenuje observable a vy jako programátor musíte mezi tím rozlišovat. Já to popíšu na příkladu Reactive Cocoa, který to pěkně rozlišuje už na úrovni typové hierarchie. Takže, co jsou ty hot signály? No například to můžou být nějaké vnější vstupy, jako jsou notifikace, user input a tak dále. To znamená, že ten user píše, tak on opravdu píše a ty hodnoty tam opravdu chodí, ať někoho zajímají nebo ne. Naopak, když mám cold signál, tak to je třeba ten network request, kdy já si jakoby vyrobím šablonu, jakoby abstraktní operaci, která umí ten signál provést a až ve chvíli, kdy řeknu start, tak on se ten kód opravdu začne provádět. Takže cold signals are lazy a ve frameworku Reactive Cocoa je to tedy tak, že signál reprezentuje hot signál, signál producer reprezentuje cold signál a co je důležité, signál producer tedy funguje jako nějaká šablona, kterou když nastartuju, tak dostanu hot signál, na kterém mi ty hodnoty přijdou. Prosím vás, není problém, že v RX Javě ty hot a cold signály nejsou explicitně vidět, obojí je to observable, ale věci se s tím dají dělat stejné, jenom je to trošku na pozornosti programátora, takže já preferuji, když mi to zkontroluje kompilátor. Co jsou to disposables, to jsme tam viděli. Mám na to chviličku času, tak já jsem slíbil, že to popíšu. Já jsem v tuhle chvíli řekl, že budu teda observovat Firebase a ta Firebase mi vrací nějaký handle, což je nějak číslo, se kterým já potom musím zavolat remove observer with handle, abych přestal dostávat hodnoty ve chvíli, kdy už mě nezajímají. No tak přesně to já udělám. Mám nějaký disposable, což je v podstatě objekt, který umožňuje tomu signálu, aby po sobě uklidil, aby zrušil všechno, co dělá ve chvíli, kdy už nikoho nezajímají jeho výsledky. Takže disposables nejsou jenom pro memory management, ale taky pro cancellation, to znamená, třeba jsem odpálil ten service request a teď mi uživatel napsal další písmeno a já chci zavolat tedy request cancel. Já to prostě schovám do toho disposable a framework mi to zavolá sám. Většinou s tím nemusíte pracovat přímo, protože ty běžné metody jako flatmap a tak dále to dělají za vás. Tak Reactive Cocoa je určitě obrovský framework, stejně tak RX Java. A já nebudu mít čas mluvit o všech věcech, ale myslím, že by toho na vás bylo i moc. A že v tuhle chvíli to stačí, až se setkáte s něčím, jako jsou actions a schedulers. Určitě jsou to useful věci, ale přečtěte si dokumentaci a už to nebude v tomhle tolku. Tak jde hledat dokumentaci. Reactive Cocoa je už trošku zdokumentované, ale stejně po nějaké době, až se naučíte ten kód číst, tak dokumentace pro vás bude v podstatě kód. Ten framework je open source a stejně jako můj kód tady bylo vždycky pár slov, tak stejně tak ta interní implementace je poměrně čitelná. Reactive X Foundation, ta zaštiťuje v podstatě všechny ty RX Javy, RX Swifty, RX Haskell, JavaScripty a tak dále. A tam tedy té dokumentace je určitě víc, protože je tam dokumentace z více platform, ale stane se vám, že se teda proklikáte do nějakého C# kódu, ale pořád je to čitelné. Tak, já jsem měl trošku připravený takový backup, kdyby mi zbyl čas, což je stránka Rack Marbles, ale čas mi nezbyl, takže vám o ní jenom řeknu. Určitě se na to podívejte, co to dělá, vy si tady hejbete s kuličkama na 2 signálech, volíte si operaci, kterou s nima děláte a ono vám to ukazuje, co bude hodnotou toho signálu. Já už to teď nechci protahovat, tak se na to když tak doma podívejte. I je to dobrý jako practice funkcionálního programování, to znamená vědět, co dělá flatmap, co dělá map, co dělá filter. A tady se na to můžete podívat v pěkné grafické formě. Ještě mám ten keynote.
Jo, jinak v tuhle chvíli bych dal teda už prostor pro případné dotazy a skončil. Nějaká přestávka fungovala Wi-Fi, takže koukneme na slajdu, kolik tam máme dotazů, případně přes tohle se můžete ještě připojit a doptat se tam. A kdyby měl třeba dotaz rovnou z publika, tak máme tady mikrofon, který můžeme když tak dát k dispozici. Tak jestli můžu poprosit, jestli tam dostaneme na ten projektor, tam se to udělá. Jo, já nenechám Martina ani předčítat, já už tam vidím první dotaz, je vázané na použití NSFRP. Není, ale je to velmi vhodné, protože ten princip toho observingu, co vám to reaktivní programování umožňuje, jde dobře dohromady s tím modelem, kdy ten view model vůbec neví, co je nad ním za view a v podstatě nechává tu view vrstvu, aby si sama z něj ty data vyčetla, vyobservovala. Tak, druhý dotaz. Když asi jste v práci začali implementovat pomocí funkcionálně reaktivního programování, museli jste najednou vše psát tímto stylem, nebo to lze aplikovat postupně podle toho, jak si věří? Určitě postupně, určitě to není něco, čeho byste se měli bát. My jsme třeba začali tím, že jsme začali takhle dělat network requesty. Já jsem to nasadil na projektu, kdy jsem měl spoustu network requestů, uploadoval jsem nějaké výsledky z asi 10 různých míst a různě to na sebe záviselo. A já jsem si představil, kolik kódu imperativního by to pro mě znamenalo a kolik vnitřního stavu aplikace bych si určitě rozbil nějakou chybou, proto jsem to nasadil. Další věc je pěkná, že i když nasadíte model view model, tak to může být screenu od screeny. Vy můžete mít celou aplikaci ve view kontrolerech, jak jste zvyklí, a pak si řeknete, tady přidávám screenu a napíšu si ji reaktivně. A není to v podstatě vůbec problém. Jinak na co se úplně nedostalo, je, jak se teda, já jsem ukázal, jak se z jedné strany dostat z toho imperativního světa do toho reaktivního, tím, že jsem si vytvořil signál, ale úplně jsem nezmínil, jak se z druhé strany dostat zpátky k těm hodnotám, kterými tam chodí, jestliže nemám možnost je přiřadit přímo do label.text, ale musím s nimi nějak pracovat. Byl to, jestli v rychlosti můžu, byl to například tady ten example, kde říkám přesně on started, udělej něco imperativně. Ve chvíli, kdy signál začal, imperativně zapni activity indikátor, ve chvíli, kdy skončil, tak ho vypni. A já bych samozřejmě mohl taky říkat, ve chvíli, kdy mi přijde příští hodnota, něco s ní udělej. Tak, další otázka, jak vypadá FRP v Objective-C? No, je to hrozný. Jako, ono Objective-C je hrozný samo o sobě. Když se podíváte tady na tu lightweight Swift syntaxi, tak v podstatě přijdete k tomu, že to Objective-C není o tolik slabší, ale kdo to chce číst, ty hranatý závorky. Co bych viděl jako největší výhodu Swiftu oproti Objective-C, co se týče funkcionálně reaktivního programování, tak to jsou ty generiky a to silné typování. Tady já píšu kód, který mi sice 2 hodiny nejde zkompilovat, ale pak ho pustím a ono to funguje, protože ten kompilátor nenechal udělat chybu. Zatímco když já mám nějaký signál v Objective-C, který se nějak jmenuje, ale chodí mi na něm typ a já vůbec nevím, jaký typ mi na něm chodí, tak samozřejmě musím iterativně tyhle ty chyby odstraňovat až v runtime. Poslední otázka, jak velký je load overhead spojený s použitím reaktivity? Jo, to je super dotaz. Určitě jste viděli ten call stack, že opravdu místo jedné metody jich tam bylo 40. Takže nějaký overhead tam je, ale chce to mít trošku jako smysl pro proporce a jestliže v tomhle napíšete, nechci říct datovou vrstvu, ale tu datovou flow, to znamená, vy si budete tady reaktivně přehazovat nějaký stringy, tak když to potom srovnáte s tím, co stojí ten string vykreslit do toho labelu, tak to není v podstatě nic. Takže určitě problémy s tím žádné nejsou a určitě bych i doporučil napsat si aplikaci reaktivně a ve chvíli, kdy mám performance problém, tak v tom místě z toho reaktivního světa vyskočit,
napsat kousek imperativně a zase se tam co nejdříve vrátit, protože chceme mít aplikace bez chyb. Už asi opravdu poslední otázka, protože prostoru už moc není, aby se dostal na posledního speakera, takže asi jak se dá porovnat funkcionálně reaktivní programování s funkcionálním programováním. Já nevím, jestli tohle je dobrý srovnávat něco jako práce nad kolekcema, nad datama, okamžité akce s nějakým programem, který se vyvíjí reaktivně v čase. Takže já bych řekl, že ty jednotlivé operace, map, filter, reduce a tak dále, jsou zhruba stejně náročné. To je jenom, my jsme jenom vzali ty koncepty z toho funkcionálního programování a přidali jsme do nich koncept času. Ale samozřejmě ten skutečný runtime ve chvíli, kdy ta nová hodnota přijde a já s ní dělám ten map, filter a tak dále, tak je zhruba srovnatelný s funkcionálním programováním. Musím říct, že teda jsem neviděl aplikaci, která by byla napsaná čistě funkcionálně a nějak pracovala rozumně s nějakýma user inputama a tak, takže jsem určitě nesrovnal takhle dvě napsané aplikace, ale já si myslím, že to jsou dvě věci, které by se neměly plést dohromady. Tak jo, Petře, já ti děkuju a ještě mám takový soukromý dotaz na vás. Kdo už teďka programuje reaktivní ruku nahoru? Taky vás tady velice málo. Koho nalákala ta Petrova přednáška, jestli to minimálně aspoň zkusí, kódy budou k dispozici, případně super, tak to je docela úspěch. Tak děkujeme moc, kdyby vás něco